Jdi do Bohnic, ty zmrde. Fakt, vole. A tak já to mám kousek. Jdi do Bohnic, vole. Co tam budu dělat? Hej, jdi do Bohnic, hajzle! Mě asi neslyší, co? Jsi mě dělá prdel, hajzle, že jo? Si A co se vůbec stalo, vole? Pošlu 100 korun, nemám. Milí zákazníků, nemáte dostatek peněz, proč? Protože jsem utratil 150 korun za nějaký Minecraft. $150 musím dát na Minecraft, abych měl Steama. Jde někdo na ten ráz? Hej, jde někdo na ten ráz? Jsem odešel, tam je jenom nějaký krtko z AB, vole. A neposlal si taky 100 korun kámo, ale to je nejlepší, on mi dá na začátku 4 forshoty, tak nenápadně zapne AB a dává každou ránu, vole. A neposlal si těch 50 korun a diamantový krumpáč! Co to furt mele, ty vole? Zlatý paušál, ty vole. Mami, já bych si potřebovala poslat jednu SMS. Povolíte mi prosím premium SMS? Ty vole. Tak pojď to, pod 5. Jaký Don Poky nechal mě tu, dobrý.